Čus z Švrýka a dneska další pokračování na Astrobota na PlayStationu. Dneska lidi, tady máme další pokračování. Hrozně moc vám děkuju za odezvu u této hry. Reálně jako jsem byl fakt překvapený, jak se vám to strašně líbilo a já jsem za to strašně moc rád, protože jak jsem říkal, tuto hru bych reálně fakt chtěl dotočit až kompletně do konce a jsem mega zvědavý, jako co všechno tady prostě reálně najdem. Minule jsme skončili tady u tohohle vlastně takového jako lobíčka, víceméně, kde my jsme v podstatě, nebo kde se nám budou spavnovat ty naši astroboti a budeme tady furt neustále rozšiřovat dál a dál. A reálně dneska to tady trošičku jako nějak projdem na začátek a pak se samozřejmě vrhneme do dalších levelů, jo, nebojte se. Vždycky bych chtěl v každém díle projít minimálně dobrý dva levely, jo, vždycky bych to tak jako chtěl dělat, protože jsem se takto koukal a momentálně v této hře je prý 50 levelů, což znamená, že bychom měli být schopni udělat z této série 25 dílů, což je šílený číslo. Ale prostě proč ne? Tak či tak, než se vrhneme do proskoumávání tady tohle lobíčka, tak určitě lidi, pokud se vám tohle videjko bude líbit, určitě hoďte like a mrkněte se, že tak samozřejmě tady na můj Instagram a hoďte mi tam follow, za to budu strašně moc rád. No nicméně, ale jdeme už konečně tady na to, tady mám nějakou lišku, kterou asi nejspíš musíme nějak... Dobře, tak asi ji nejspíš nezachráním, ale počkej, co se stane, když dám tohleto? Oni jí možná pomůžou! To je cool! Počkej, dělej, pomožte jí. Já nevím, čekal jsem, že jí jako pomůžete jako víc, nebo já nevím, jestli vám já mám pomoc, nebo jako co mám jako s tím sakra jako dělat, počkej. Op. Ne. Jako, oha, já jsem k tomu měl přijít, no tak to řeknu rovnou, ne. No a dostal jsem další puclík. A ten si mi rovnou přidá tady k tomu tomu obrázku, který podle mě, když se potom dá celý dohromady, tak se z toho stane nějaký obrazec nebo se z toho něco sestaví. Uvidíme, jsem na to ještě docela zvědavej, samozřejmě nějak jako potom dodáme dohromady. Tady na to potřebujeme 10 astrobotů, takže pojďme, nebo botů, pardon, my to nejsou astroboti, astrobot je ten náš hrdina. Takže pojďme je tam samozřejmě všechny dát a uvidíme, co teda teďko máme vlastně spíš pomoc. Další puclík, let's go! Takže máme další puclík a dáme to teda samozřejmě do toho, úžasný. Jsem zvědavý, jestli ještě teda můžu udělat něco tady v této oblasti, že bychom mohli... Počkej, proč přejmě utíkáte? Nechápu. Mohli bychom tady samozřejmě ještě něco teda udělat, pokud máme dostatečný počet právě těch botů, jo, ale to se samozřejmě uvidí. Já bych se spíš hádal a řekl bych, že dostatečný počet už nemáme, ale jo? Ty kámo? 10 jenom, takže můžu se dostat tamhle rychle k tomu. Počítáme se k nějaký tučně, ne, to je tučňák, už má papoušek, no chápem se. Hele, já nevím, co mi to tam jako dělají, ale proč mám blbej dojem, že teďko se z nich stane, já vím co, já mám na ně skočit a oni mi dostanou na tu druhou stranu. Já se to vykašlu, dobře, a hop. Ježíš, oni mě fakt vážně jakhle přehoděj na druhou stranu. To snad není možný, kámo, dej mi to. Puclík, super. To by mě fakt jako rádi nenapadlo. Tak ať se musíme hlavně dostat zpátky, jo? Šup! Můžu lézt i nahoru po nich? Ne, asi nemůžu. To je celkem škoda na jednu stranu. Takže máme puclík. Jenom nevím, co teda teďko s ním, protože jsem trošku jako nějak očekával, jakože se jako něco stane. Nevím, nestalo se teda vůbec nic, to nevadí. Pojďme si to tady ještě podívat dál. Tady máme samozřejmě, koukal jsem vpravo nějakou další lokaci, která se nám teda zatím jako ještě neodemknula. To asi jako postupně, jako co jak bude dál. Ježišmarja, co je tohleto? Nemám prej bouchat? What? Jako vážně? Prostě se mu dali pryč všechny ty jeho kojníky. Nebo ne kojníky, ty jeho, no prostě ty jeho peníze, co máte prostě v Ratchetovi a Clankovi, že jo? A co tady ta? A teď jsem je zavolal jako všechny, nebo jak to mám jako chápat? Všichni jako půjdou za mnou? No fakt, že jo? Hej, jak to je hustý. Nemůžu to voukat? Ne, nemůžu. Dobře, oni teďko všichni jdou za mnou, což je na jednu stranu docela jako kouzelný. 10 jich můžeme dát rovnou tady do tohohle, tak schválně rovnou to teda můžete s tím nějak hejbnout. Já vám samozřejmě pomůžu, nebojte se. Počkej, další dva zachráněný, moji byli teda uvíznutý, tak to je cool. Tak rovnou teda můžete tady do tohohle. A op, nahoru. A já můžu fakt vylézt nahoru. Nice, další puclík, vem ho. Úžasný, ale neukazuje se mi, že by se mi to tady prostě někam do čeho přindal, což mi přijde hrozná škoda. Hele, tamhle tu zónu s tou sfingou, tak tu asi dneska už prohledávat nebudu, ale podíváme se ještě tady na ten poslední puclík. Pokud ano, můžu, mám jich 10, takže samozřejmě můžu se teda na tady to ještě teda krásně podívat. Vážně, vy to budete takhle držet.
To si děláte ze mě srandu, ne? Ježišmarja. To je kravina. Dobře, máme další pustík, nebo víte co, když už jsem teda tady, tak já se tam teda rovnou podívám, jestli mi to teda vůbec jako někam dostane, ale no, já už to teďko vidím, že mi to nedostane vůbec nikam, takže bohužel, tady pokračovat prostě nemůžem. Takže toto máme jako nejspíš jako úplně vyřešený a můžu se asi nejspíš vrhnout rovnou do dalšího teda levelu, aby jsme teda mohli rovnou zachránit další astroboty, nebo ty boty. Koukám kámo poslední 4 puslíky a máme tohoto vyřešený, no tak to není zase tak těžký. A jinak co je vlastně tady ta věcička? What? Jo, tady se nám ukazujou ty speciální boti. To je cool. Šuč na to, tady máte prostě ty speciální boty. To je nice, tajemný ninja. Hej, já fakt nevím, kdo to tedy, možná z Ninja Gaiden, nevím, těžko říct. No nic, tak to je paráda, to je fakt hustý. No nic, pojďme se teda odsud teda dostat. Super. A jdeme teda konečně do dalšího levelu. Já vím, že to hrozně zdržuju, ale chtěl jsem to tady prostě reálně prozkoumat, protože jako zajímalo mě to, jako co si budem, zajímalo mě to. No, máme tady teda tu galaxii. Minule jsme teda udělali tady ty dvě planety s těma plameňákama a zároveň s tou zmrzlinou. No a teďko se lidi, počkej, co je vůbec to? Dej mi to. Co to? To je další nějaký vedlejší level? Válící se hvězda Soa. To, what, co to jako sakra bylo, to totálně nechápu. Pak se na to podíváme. No dobré. Aztecká stezka lidi, jdeme se mrknout na tuhletu mapu, planetu, těžko říct, ty kraso, každý ten level má něco do sebe, každý ten level vypadá úplně totálně jinak, jak mám sakra otevřít tohleto, ha, co s tím, jo, já to mám nějak jako projet tak kompletně celý, vete, jako, bez zase, já vůbec nevím, možná máme najít možná ten správný, jak na to koukám tam nahoře. Aha! Jo, takhle! Tak to jsem vůbec totálně nechápal nejdřív, dobře, tak aspoň už vím do budoucna, co s tím a tím, když tak máme dělat. Takže jeden, druhý, nazad, třetí, skvělý. Nahoře máme, když tak nějakou bednu. Bohužel teda nevím zatím, jak tý bedně se teda zatím nějak jako dostat. A jenom koukám, jestli tady náhodou nemáme z nějakého skrytého bota. Protože by mě to ani jako nepřekvapovalo, že by se mi tady nějaký bot prostě ráně schoval přímo přede mnou. Protože viděli jste to minule, já dokonce minule, když jsem stříhal videjko, tak jsem potom jednoho bota našel, že jsem ho tam prostě reálně nechal, jo, takže jsem byl prostě dement, jenom že jsem to neviděl v tu chvíli, no. Takže, co se dá jako dělat, no. Hele, šup, počkej. Ne, tam dole nic nebylo, já jsem si myslel, že tam něco je, no. Oj, zase ta beruška. Zdar beruško, prosím tě, beruško, já si tě musím... O, nejdřív dostaneme tady tohle, nazdar. Je první. Yes! První bod, parádička, jsem spokojený, ty běžu aj zlu, skvělý. Máme tu něco dalšího, jasně, musím se dostat teda teďko tady k tomu, hle, nice. A můžeme vytáhnout tady ten kábel, dobré, šup. Já zase tady budu hledat tady ty blbosti. Kámo, ty gekoni, ty jsou tak roztomilý, jak oni tady choděj, ty tak mega roztomilý, já se to vykašlu. Tato hra je tak extrémně roztomilá. Počkej, myslím si, že to bylo tady někde na začátku. Tahleta, jo. Protože vy cítíte lehounce v ovladači, takový jako vibrování, jako když se toho dotýkáte. Co to tentokrát je? Mám nějaký žabičky, nebo? Jako bez hledace nevím, co to teda je, jako... L2R2? Ježišmá, tak to je cool! Vy máte takhle natahovací ruce! Já se to vykašlu! Lidi, tady jsou takovýhle funkce, prostě to je tak super, já, mě se to tak líbí, já si normálně reálně připadám, když tu hru hraju, okej, okay. Já si reálně připadám, jak prostě malý dítě, který hraje prostě reálně takovouhle jako hru, já nevím, mně se ta hra hrozně líbí, hrozně mi to přijde skvělý, roztomilý, já nevím, jak to mám prostě popsat, ale připadám si fakt jak malý dítě, co tady tam opice, to je koala! What? Chudák koala, jim, čo, bože můj. Dobré, jdeme pokračovat dál, tady mám, koukám nahoře, tam byla nějaká bedna. Skvělý, já jsem umřel teďko, tak to je úžasný. Takže se jdeme spavnout znova. Tamhle zase toho pana kaktusa, dostaň. A, jak mám dostat tamhle ty?
Ty bedny, já nevím vůbec totálně, jako na to jsem nepřišel. Nevadí. Hele, co tu máme dalšího? Něco tady třeba ukrytýho? Ani bych se tomu třeba jako nedivil, ale zatím to vypadá, že tady teda není vůbec nic. Tak si vezmu tohleto, jasně. Tamhle toho týpka, díky. No a co... To je Crash! WTF! Pojď sem! Ježiš lidi, já mám speciálního! Mám Crashe! Ježiš, tak to je top! Točící se vačnatec, neplece její se zlobivým psem. To je top! Takže máme dalšího bota, který je teda speciální, protože to je teda Crash, protože tady jsou všude ty manga a podobně, to je topovka. Jo, ale říkal jsem si, že tady lidi má být asi nejspíš ještě jeden bot, ale já ho teda vůbec jako nikde nevidím. Což je trošku jako na prd, ne, že ne? Počkej, co je takhle, kdybych se ještě třeba vrátil a kouknul se právě tady někde, jestli náhodou ten bot se nenachází někde třeba nahoře, nebo tady víte, že nahoře to je otevřený, víte co jo, že... Teoreticky jako nahoře by se možná něco nacházet mohlo, ale nevím, jak se to mám jako za boha prostě k tomu jako dostat, no to se pak budu muset asi nejspíš podat na nějaký návody, nevím, no. Jako ono je to celkem takový jako obtížný, to prostě teďko hledat vždycky na první dobrou, jo, jako nevím, jak to máte prostě jako reálně dělat, takže asi já to teďko ten jako kašlu, jo, chápem se. Tak, tady si sundáme nějaký bedínky, děkuju, no a jdeme asi nejspíš prostě pokračovat dál, jo, tady ty manga dáme do hajzlu, tyhle ty zmetky taky, nice. No a co je vůbec? Tady to? Počkej, joha, já vím co. Počkej, já se takhle můžu swingnout nahoru. Tohle to může vytáhnout pryč a teď tady máme vodu. Ježíš, má puzzlík. Dobře, je to teda první puzzlík ze tří, což je na jednu stranu docela dobrý, že je to stále teda jako první puzzlík. Co tady nahoře? Dobře. Já jsem si právě říkal, jako co se sakra stane, když to jako trefíme. Nejtáme teda opravdu nahoře nějaký, no nevidím ho tam, tak jako nevím, jak to teda funguje, no. Můžu tady tyhle nějak teda zmlátit, třeba z nich něco dostanu, ale koukám, že asi nejspíš vůbec ne, no, což je hrozná škoda. Hele, ale počkej, teďko se teda swingneme, teda tady. Musím být asi trošku rychlejší, co? Ale v pohodě, já to zvládnu ještě na podruhý lidi, jo, držte mi palce. Já to teďko zvládnu, dobré, teď to máme, úžasný, takže hop, hop. Dobrý, mám to, jsem tam, co je sakra tohoto? To je matroška, nebo jak se tomu sakra říká? Dobrý, no. Něco tady, nějaký speciální, nebo tamhle třeba nahoru. Tam se asi podle mě už jako nedostanu nikam. No nevadí, doufejme, že ne. Tak, teďko by bylo fajn, tam je možná toho Gekona. Ne, Gekona, když dostanu, tak se nestane jako vůbec nic. Ani když dostanu, proč tady ty ohýnky, počkej. Hop. Ne, já chci ty ohýnky, no to se s tím asi nic jako nestane. Tak jo, tohoto prosím tě vytáhnu. Aha, počkej. Tady máme tu berušku zase, počkej, vypadni. Tak, to odtání do tady k tomu a musím vyskočit tudy. Ty coiny na ně teď jako kašlu, to se vůbec nic jako podle mě nestane. Coinu máme teď jako opravdu jako habaděj. Nejsem si jistý, jestli mám jít momentáčko tady tudy, ale tady máme rozhodně nějakého dalšího astrobota, nebo bota. OK, super, teďko jsem teda o žádného nepřišel, což je celkem fajn, protože jsem si nebyl vůbec jako totálně jako jistý. A nevadí, hele, šup. Dobré, skvělý, můžeme pokračovat. To je prak? OK, tak to je mega hustý, hele, boč. Počkej si. A bum, sakra, chtěl ty coiny, no tak jako nevadí, no co už, no. Ježiš, ty matrošky jsou tady všude. Pojď sem, dobré, ještě kousek, mám to, super. Počkej, já slyším nějakýho bota. Tamhle, to je ještě nějaká gigantická matroška, kurňa. Mrtvá, dobrý. Já musím asi schodit dolů, že jo? Nice. Zarec, takže máme teda dalšího botíka. A už mi zbývají lidi jenom dva. Takže dobrý, já si myslím, že docela nám to jako tenhle level jde. Krom toho teda, že bohužel jednou jsme teda jako nějak jako nezískali, no a tak jako co už se s tím dá samozřejmě jako dělat. Hele, zatáhni tady za to. OK. Dobře, tady mám puclík, ten se určitě bude hodit. Kolik jich už mám? Dobře, mám dva. Ještě můžu jít teď tím směrem. To můžeš zničit, jasně. Nenáhodou ještě něco tady? Já bych se tomu ani jako nedivil, ale vypadalo to, že tam jako teda asi není vůbec nic. No, budeme v to doufat, jako co si budem. Již má zastavit ten ne, proč se ty říct sakra, že kokos? Vážně mě zasedl. To si dělá, že mě srandu, ne? On na mě prostě skočil. Ne kokos, kaktus, bože můj. K a k, no prostě jako, nevím, nějak jsem prostě jako... Nevěděl, nevím prostě, no, jsem nějaký dneska lidi mimo, nechte mě bejt, jo. Dobré, pojďme se teda dostat už ještě asi nejspíš do poslední lokace.
protože už se tam jako podle mě jako celkem jako začínáme dostávat, už máme další checkpointíček. Co tam je nahoře, nejde nahoře něco na tom stromě? Ne, na stromě teda není vůbec nic. Co tady? To si můžu sebrat, jasně, určitě. A můžeme tohoto vytáhnout. Další je tady! Kámo, let's go! A už mi zbývá jenom jeden speciální tady v této lokaci. Tak já jenom doufám, že ho tady teda jako někde najdeme, protože samozřejmě jako ty speciální bych vždycky chtěl mít úplně totálně všechny na videjko. Jo, protože jo, bylo by to jako docela fajn vždycky to jako objevit na tom videu. Takže hele, tudy. Op. Dobrý, puclík, děkuju. Úžasný, mám teda všechny puclíky, což to je fakt skvělý. A bum, nazdar. Skvělý, hele, pojď nahoru. A hop. Něco tady nahoře? Tady mám nějaký vopičky. OK, já si spíš říkám, jestli náhodou se ještě něco nenachází tady teda nahoře, právě nějaký ten speciální bod, ale možná tady opravdu jako bude, jo? Pojď, vytáhni to, super, dostaně, ještě, mám ho je, můžu jít tudy? Nějaký portál, kam to vede? Taký speciální level lidi, OK, teď musím být docela, podle mě, docela jako rychlej, jo, ne, že ne, jo, hop, hop, super, tudy. Ježišmarja, tohle je fakt jako hodně těžký už docela. Tudy. Super, op, dobré. Přeskoč to. Whoop, na druhou stranu. Kámo, tam je nějaký speciální. Já už asi možná i vím, jaký to tam je ten bot. Ale nejsem si teďko moc jistý jako jménem, jo, takže nechci předbíhat. Ale lidi, nějak to dám, věřte mi, jo, mně se to podaří. Jenom tyhle ty speciální levely jsou teda občas jako trošku lehce těžší, ale... Já to zvládnu, dejte mi chviličku, nějak to dáme, hele, hop, mám to, jsem tady, zdarec, co ty jsi zač? To je podle mě ze hry Jak and Daxter, podle mě, ekologický válečník, zanechal odkaz hodný předchůdců, dobře, to je takový docela divný název, no a dobře. Podle mě to bylo ze hry Jak and Daxter, ale nejsem si moc jako jistý. Tak či tak už se teda dostáváme kompletně do konce levelu, ty lemuři jsou tady mega roztomilí. Tak, a počkej, pojďme se do toho vrhnout, hop. Mám všechny ty coiny, krása. Co to je? Champ Matro. Jakože musím porážet všechny ty matrošky tady, jo. To si děláte ze mě srandu. Jsem nevěděl, že tady budu mít nějakýho bossa, jako. To by nikdo jako neřekl. A tak jako why not, že jo, jako prostě proč ne. Super, hele, čup. Poslední matroška. Nice. A to je všechno. Máme to za sebou. Úžasný ty opice, ty lemuři, jak tady skáčou. Jsou fakt jako roztomilý. Takže pohodička, level máme krásně za sebou, můžete jít s nima takhle. Tak ne, jsem myslel, že můžu s nima tady házet, tak nevadí, no. Ale máme to vyřešený. Zachránili jsme jich teda jako jenom a pouze 6. Ale tak jako to samozřejmě nevadí, máme jich tady tím pánem už aspoň přes 20. Takže jsem spokojený. Level máme za sebou, kolik jsme toho teda splnili, dost by mě to teda celkem zajímalo. Jasně, tam už mi přibylo, už jich máme 20. Počkej, co je to tady? What? Jsem čekal, že tam je něco speciálního, ale co je tohoto? To taky nic, teď ty jo. Ono to zmizelo. A dík jsem tím proletěl, tak já jsem si myslel, že se jako něco stane, no asi ne. No nicméně, ukaž mi to, počkej, to je ten level. A krom nějakého speciálního portálu tam máme skoro všechno a jednoho toho bota, jo. No a pak tady máme teda jeden tohle level, stavební derby. Ale já bych to možná viděl dneska lidi na to, že jako jsme teda prohledávali dneska ten spawn, tak to v podstatě beru jako jeden level. To máme jako druhý level, ale uděláme ještě teda ten speciální level s tím valí si se hvězda sola, jo. Tam bychom měli teda právě získat nějakého úplně totálně speciálního bota. Takže jsem na to mega zvědavý a to je nějaký super nový, úplně speciální level. Tak jdem na to. Počkej vážně, jo, takhle. What? Co, jak to mám teďko jako chápat? On doleze za mnou. Já mám jít na něj. What? OK, tak jo, jdeme teda tady po tom a tom, jo, nesmíme na to spadnout lidi. Tudy, jasně. Co je tohoto? To mě jako odhazuje, aha. Dobře, tak pojďme tudy. Skvělý. Tu, jasně, super. Ne! Ono se to nezdá, ono to bude celkem možná jako těžký, jako když se v podstatě snažíme tady jako pozbírat kompletně všechny ty coiny. Nebo alespoň já se o tom opravdu jako snažím, protože je to fajn mít prostě kompletně všechny coiny, ale dobře, možná bych to neměl asi tak jako kompletně jako hrotit, no. Hele, whoop, jeden, ne.
Já se na to vykašlu. Jako na jednu stranu, ale je fajn, že furt neustále můžete získávat coiny právě tady z těch blbostí, co tady prostě děláte furt neustále do kolečka, jo? Si vemte, že kdybych já to tady dělal furt neustále do kolečka, tak je to úplně totálně easy level na peníze, jo? Což je na jednu stranu docela jako zajímavý, že furt můžete v podstatě takhle jako vydělávat ty prachy, jo? Ale dobrý, hele, tam je on, takže počkej, já potřebuji se skočit a bum! Mamo, co to je teda za speciálního bota? Jaká kočička? Vůbec totálně nevím, aspirující kočka. Vrněti je lidské? Vůbec totálně nevím, co to je za kočičku a co to jako má být jako zač, ale jsem rád, že máme tady ten speciální level za sebou. Takže tím pádem to vlastně jako vidím na to, že máme za sebou jakoby tři levely v podstatě jako dneska. No a co je teda tady to? Počkej, možná mám zničit všechny tady tyhle ty věcičky. Hele, zničte, ještě poslední dva. Mám to! To je ještě nějaký další speciální level. Retro řádění. Dobře lidi, OK, uděláme ještě tohle level, sorry. Já vím, že to jako takhle tady říkám, že jako, no tak uděláme jenom tohleto a to je všechno, ale já chci vidět ještě, co je tohleto. Retro řádění má takovýhle prostě osmibitový level. Co to je? A tady jsou osmibitový animáci. Který mě hned zabijou. To je mega cool, kámo, to se mi mega líbí. Počkej, vždycky vyhní se, jasně. Super. Ty jsi nějaký velký králík. Pojď sem. Pojď sem. Dobrý. Co to, jak to ničíte? What? To je super, co to je? To je ten? Ježišmarja, jak moc se jmenuje? Ryu? Že jo? Disciplinovaný bojovník, abys uspěl, musíš porazit jeho dračí úder. No to je že jo, Ryu ze Super Street Fightera, nebo ze Street Fightera. Na 100%. OK, tak máme teda lidi aspoň další speciální charakter, takže zadu jsem docela rád. Takže paráda, máme teda ještě dalšího speciálního charaktera, máme teda 22 těch charakterů momentálně. Co tady ty hvězdičky, to nedělají vůbec nic? Což se docela jako na jednu stranu jako divím, že ty hvězdičky zatím jako nic nedělají, no nevím. Příště bych to viděl na to, že bychom se tady podívali na tenhle level a asi nejspíš tady na bose, jo? Tam už by měl být asi nejspíš boss, takže jsem právě celkem zvědavý, jako co nás tam samozřejmě potom jako čeká. Ono je možné, že se tam tady ještě objeví nějaký další jako speciální levely, ale zatím se tady jako vůbec nic jako neobojuje, jo. Ještě se samozřejmě můžeme podívat právě teda jako speciálně tady na tu naší lokaci. Ono je možné, že se ještě tady něco nově odemklo, jo, takže ještě se na to mrknu. Super, vy jste tady teďko nově videa objevili, takže to je na jednu stranu celkem fajn. OK. A puclíky? Jeden mi chybí. Tak to je na jednu stranu celkem škoda a myslím si, že ono fakt jako tam na jednu stranu gačlaborka. My tam možná budeme získávat věci, které budou na nás. To zní hodně dobře. Počkej, co ty tady? Já mě nechápu, co to u nich jako znamená. Jo, jako to vždycky jako oni jako nad něčím přemýšlej, jo. Nevím, co to právě u nich znamená. No a je teda celkem škoda, že prostě mě chybí jenom jeden jediný puclík, jo, jinak by to bylo prostě super, kdybychom to konečně mohli jako odemknout. Ale já prostě věřím, že až doděláme prostě nějaký ty určitý levely, tak se nám to tady prostě nějak celkově odemkne, no. Tak či tak, já bych to viděl asi dneska na to, že tady to dneska jako ukončíme. Z další díl očekávejte vlastně v neděli, jo, že v podstatě, jak říkám, bude to vycházet obden, tak další díl bude v neděli. A mega se na to už teďko těším, až budu točit další pokračování, aby jsme věděli, jaký bude vlastně ten boss fight, protože jako docela se na něj těším. Takže lidi, pokud se vám videjko líbilo, to jak jsem říkal, a uvidíme se příště u dalšího pokračování. Tak zatím, čus.